Tak toto je návod, jak zprovoznit promítačku Meopta Optilux 85103. Takže zaprvé připojíme si promítačku do zásuvky. Tady dávat pozor, promítačka pracuje na napětí 120 V, takže je potřeba přídavný transformátor, který transformuje napětí na 240 nebo 220 V, takže podobný 230. A poté můžeme jít na nastavení samotné promítačky. Takže nejdříve tady povolíme kolečko, aby jsme vytáhli tady držáky na kotouče. Tak, teďka máme vytažené držáky na kotouče a můžeme vložit samotné kotouče. Takže nejdříve můžeme dát klidně spodní kotouč, prázdný kotouč, na který se bude páska navíjet. Zasadíme, zavřeme takhle. A potom vrchní kotouč s filmem. Tak, zavřeme. Tak a teďka samotná instalace pásky. Takže otevřeme si tady objektiv, tady povolíme cvočky, vytáhneme si kousek pásky, nevím, asi takovýhle kus, a vložíme pásku sem. Vložíme pásku sem do tohle kolečka, zavřeme, tady si připravíme pásku pro objektiv, necháme tady trošku vytažený, aby tady nebyla vůle, ale takovýhle oblouček, takže pásku si tady přidržíme a objektivem zavřeme, musí zaklapnout, tak a teďka dole. Zase pásku stejně vložíme jako nahoře sem do kolečka. Tak a posuneme si trošku. Zase, aby tady nebyla velká vůle, trošičku takový oblouček, aby tady zůstal. Tak a teďka stačí, aby jsme pásku namotali do prázdného kotouče. Tak tady je taková dírka. Do této dáme. A namotáme. Tak tím máme připravený film a teďka budeme potřebovat pružinky, aby se nám otáčely kotouče. Takže nejdřív nejjednodušší spodní pružina, jednoduše se tady vzadu za kolem připne na obě dvě kolečka. A horní pružina, ta se, pokud chceme přehrávat film, tak se otočí takhle. A dá se tady na vrchní kolečko a sem na spodní. Tak, teď máme připraveno pro promítání. Stačí, když pustíme motorek. Promítačka jede. A pustíme světlo. A promítačka promítá. Hlavně je důležitý nevypnout promítačku a nechat běžet světlo, protože to by se nám páska zničila. Takže když promítačku vypínáme, tak vypneme nejdříve světlo. Necháme trošku vychladnout, protože se zároveň větrá promítačka přehráváním a potom vypneme motorek. Tak, teďka je promítačka zastavená. A když budeme chtít zpátky film navinout na vrchní kotouč a nechceme moc dlouho čekat, zkrátka přetočit jenom na zpátek, tak tady uvolníme celou pásku. Je to zpětný postup akorát, než když jsme ji tam instalovali. Tak. Sundáme si pružinku klidně, ať se nám to líp namotává. Tak a nyní, když máme takhle namotáno,
Tak stačí, když pružinku nedáme do takovéhoto tvaru, ale obrátíme ji takhle. Tak uděláme zpětný chod a dole přepneme tlačítko dolů, aby se nám to přetáčelo naopak. Pustíme jenom motorek a film se přetočí na zpátek. Tak, a máme přetočeno, můžeme sundat pružinku, vyjmout film, druhý kotouč, vrátíme zpátky vypínač do polohy horní, sundáme pružinky, zavřeme objektiv, vrátíme držáky do původní polohy. Vyndáme ze zásuvky a promítačku můžeme uklidit.